Chtěl bych se zeptat služby, kdo chybí. Takže Nikolná a Kastnerová. Tak, dnešní hodinu bychom si nejdříve vyzkoušeli někoho a to bude štanc. Veme si křídlu, postaví se za jižní tabuli, Štoková bude další, Štoková, veme si křídlu, postaví se dozadu za tabuli, za druhou, Tesař a Vohnoutová. Ty budou stát předu. Ve třídě si všichni otevřeme sešity zezadu, všichni máme jako vždy, budeme psát vzorečky. Takže píšeme, jsme všichni připraveni. Ještě bych chtěl do třídy. Třída, která je rozdělena na A a B, uděláme od sebe trošku čelem vzad, oddělení A a oddělení B, aby jsme neopisovali. Tak, píšeme chlorid vápenatý, chlorid vápenatý, siřičitan draselný, siřičitan draselný, siřičitan draselný. Další vzoreček bude hydrogen, uhličitan, amonný. Hydrogen, uhličitan, amonný. Hydrogen, uhličitan, amonný. Další vzoreček bude dihydrát, síranu měďnatého. Dihydrát, síranu měďnatého. A poslední vzoreček bude velmi těžký a bude to tetraboritan, sodný. Tetraboritan, sodný. Tetraboritan, sodný. Tak, odstoupíme od tabule, vyměníme si sešity v lavici, tak, se sousedem. Kdo je solo v lavici, nabídne svůj sešit komukoliv ve třídě. Tak, jsme hotovi. Budeme opravovat, prosím pěkně, všichni budeme opravovat a kontrolovat. Nejprve žáky, kteří psali za tabulí. Tak. První je chlorid vápenatý. Který vzoreček je dobře a který je špatně? CaCl2. Co tady? Proč jsi napsala CaCl? Proč jsi napsala CaCl? Vysvětlíš nám to? Dobře, čili ty jsi měla vědět, že oxidační číslo vápníku je 2 a oxidační číslo chloru je -1. Dobře.
který si napsala. Přečti ho. No, přečti vzoreček. K2. Je to správně, děti ve třídě? Ano. Tak oba dva vzorečky jsou dobře. Zde měl být hydrogen, uhličitan, amoní. Který z těch vzorečků je dobře? Je, napsali ho dobře někdo z nich? Ano. Takže tento vzoreček je správně, tento je chybně, úplně špatně. Ano? Tento vzoreček má být dihydrát síranu jednatého, je správně? Ano, je. Tento vůbec už tu není. Tak a poslední je tetraboritan sodný. Je dobře tento vzoreček? Kdo s ním souhlasí? Přihlásíme se. Tak. Tetraboritan sodný je v pořádku, protože oxidační číslo boru je 3. V pořádku, sedneme si, oznámkujeme si. Tak, tyto vzorečky byly všechny, dobře, dáme 1. Tady jsou 2 špatně a 1 chybí, takže dáme kolik? 3. Ano, 3, ten poslední je takže 3 a zde jenom zkontrolujeme. Správně. Tento je také správně, ano, tento je také správně. Dáme 1 a zde dáme také 1. Všechno je v pořádku, takže 1. Odstoupíme a ve třídě nyní si otevřete učebnici a oddělení skupiny A. Oddělení skupiny A si najde stranu 114 a je tam tabulka číslo 9. Vyplníte tuto tabulku tužkou. Ano? Oddělení B, strana 118. Je to úkol číslo 5 a je tam u něho tabulka. Totéž vyplníte tužkou. A my zde, prosím pěkně, budeme pokračovat. Já se vás budu ptát a vy budete odpovídat. Tak, velice rychle. Hnojiva. Vydáme ruce. Které vydávají živiny rostlině, vlastně půdě, vyčerpané fosilice. Za vegetační období. Znáš některá hnojiva? Minerální hnojiva. Znáš ještě jiná hnojiva? Statková. Která jsou to statková hnojiva? To jsou vlastně, to jsou na statku. A to jsou která? Kejda, močůvka. Jsou ještě jiná statková hnojiva, která, když jste věděli, asi jsme vyčerpali. Co jsou to ta minerální hnojiva, která znáš minerální? Tak může být chloridraselný také, ale ještě jiná. Když se může nasvítit. Drcený vápenec, výborně. Která známe jiná hnojiva než přírodní? Průmyslová. Která pak to jsou? V tichosti vyplňujeme tabulky. Jednosložková a vícesložková. Která jsou to ta jednosložková? Draselná hnojiva. Tak. Dusíkatá, fosforečná. V tichosti vyplňujeme tabulky. V tichosti. Tak, další. Keramický průmysl vyrábí keramiku. Jakou pak známe keramiku? Obyčejnou. Co patří mezi obyčejnou keramiku? Například je to šedý dřevo. Tak, co patří mezi obyčejnou keramiku? Aspoň nám vyjmenuji některé. Tak třeba umyvadlo, dlažby, odkladačky,
záchodové toaletní mísy, ano, další. Jakou znáš keramiku? Hrubou. Co patří mezi hrubou? Hrubý to jsou citlivý, většinou takový materiály, který si stavčí, nebo který se dávají na třídu, třeba tašky. Tašky. Ještě nějaký jiný výrobek znáš? Kam by patřil takové květináče? Také mezi hrubou keramiku. A pak máme ještě jinou keramiku. A to jsou třeba talíře, jako šálky, a nebo vázy. Dobře. A patří, z čeho jsou vyrobeny tyto předměty? Z hlíny a skla. No, tak my jsme si řekli, že ta jedna keramika je vyrobena z něčeho jiného. Že je to z kaolínu. Ano, je to z kaolínu. Co to je kaolín? Co to je kaolín? Těží se u nás v České republice? Ano, vyrábí se z něj teda, je to díl, že jo, který se těží u nás v které oblasti asi kaolín? No tak, kolem hlavně nějaké město. Známe? Třeba Karlovy. Tak, dobře. Takže ještě teď si vezmeme třídy všichni, protože napíšeme si teda známky. Tady to bude dvojka, tady to bude jednička, tady to bude dvojka a tady to bude jednička, čili máme tyto známky. A na rozhodnutí, prosím pěkně, napíšete mi reakci nějakou, reakci třeba kyseliny chlorovodíkové s hydroxidem sodným. Kyselina chlorovodíková plus hydroxid sodný. Hydroxid sodný. Každý sám. Hydroxid sodný. Tak, jestli pak bychom uměli doplnit tu reakci. Tak, a pod to mi napíšete, jaký je to typ reakce. Co je to za reakci? Co to je za reakci? Co to je za reakci? Tak. Pořádku, pořádku. A neutralizace. Ano, tak je to výborně. Odstoupíme a přidělíme známky. Takže já si myslím, že Štanc dostane jedničku, protože to byl opravdu krásný výkon. Další byl Tesař, ten dostane také jedničku. A Štoková dostane 1 horší trošku a Vohnoutová dostane také horší jedničku. Bylo to celkem taky v pořádku. Sedneme si. Tak. A nyní bych se chtěl zeptat ve třídě, který jsme měli úkoly na straně 114 tabulku. Kdo jste ji nevyplnil, tu tabulku? Kdo jste ji nevyplnil, ty, kteří byli zkoušení, ne. Ale kdo jste ji nevyplnil, měl jste někdo nějaký problém? Neměl. Kdo měl, tak prosím, jaký? Skalice modrá. Skalice modrá. Co nevíš? Jak je chemický vzorec? Chemický název. Kdo pak ví, jak je skalice modrá chemický název? Pentahydrát síranu měďnatého. Tak pojď nám napsat vzoreček. Pentahydrát síranu měďnatého. No je pojď rychle v tabuli, jak nezdržuješ. Pentahydrát síranu měďnatého. Dobře, takže tebe zarazil jen ten pojem modrá skalice. Ano, tak si posaď. V pořádku. Druhou tabulku, Bčku, jste měli na straně 118. Kdo měl problém s touto tabulkou? Tak prosím, jaký? Technický název hemihydráty síranu vápenatého. Tak, hemihydrát síranu vápenatého. Kdo pak by věděl, jak se nazývá hemi, znamená půl. Je to sádra. Je to pálená sádra.
Tak prosím, pálená sáda, doplnili jsme si všichni? Měl ještě někdo nějaký problém? Tak, vy jste... Název hypermanganu. Tak pozor, to už bychom mohli odvodit. Máme tam vzoreček KMNO4. Který to je? Výborně, je to manganistan draselný. Tak, já nebudu kontrolovat správné výsledky, protože já bych chtěl, abyste ty správné výsledky použili teď v tabulce, kterou si budeme společně vyplňovat. Dnešní hodinu totiž si musíme říci něco o užití solí a o reakcích, kterými sole mohou procházet. Takže smažené tabuli, rychle. Než nám smaže tabuli, tak bychom udělali jednu věc, že bychom si rozdali připravené tabulky. Ano, tak pojď, rozdej. Také. Urychlíme to, rozdej také tabulky. Tak, v minulých hodinách jsme se seznámili s názvoslovím solí, psaní vzorců a s některými solemi, jak vypadají. A dnes bychom si měli udělat takový závěr této kapitoly a měli bychom vyplnit tabulku, kterou máte před sebou. Já bych si na vás trošku zhasnul, aby jsme se podívali a všichni se orientovali, abych věděl, kde. Promítneme si tu tabulku sem na tu stěnu. A všichni se budeme orientovat. Tak, společně se mnou. Máme tam první sůl. Jak pak se jmenuje ta první sůl? Kdo ví? Chlorid draselný. Máme ji zde. Jestli pak umíme napsat její vzoreček. KCl. Doplníme si tedy KCl. Chlorid draselný. Jestli pak víme, jaký je její technický název, anebo jestli víme, jak se nazývá nerost, kterém... Sůl kamena? To není sůl kamena. Sůl kamena to není. Sůl draselná neboli sylvín. Tak si můžeme napsat sylvín. Sylvín. Sylvín je nerost, který je teda sůl chlorid draselný. Pak další máme příklad využití. Setkal se někdo z vás, kde se může chlorid draselný, kde se... Je to průmyslové hnojivo. Napíšeme si tedy průmyslové hnojivo. Průmyslové hnojivo. Tak. Jinak se mohou z nich vyrábět třeba KOH. Co pak je to KOH? Hydroxid draselný. Výborně. Napíšeme si ještě KOH. Tak, další máme... Tak, máme tam NaCl. Co pak to je? Chlorid sodný. Ano, název tohoto vzorce je chlorid sodný. Jestli pak víme, jestli známe jeho technický název nebo nerost. Sůl kamena. Sůl kamena. Viděli jste už někdy sůl kamenou? Jak, kde jste ji viděli? V domácnosti, čili v kuchyni. A já jsem vám přinesl takovou, kterou ještě jste asi neviděli. Podívejte se, to je jenom jeden z krystálek. To už jste viděli v biologii třeba, že jo? Tak. Takže tohle je krystal soli kamenné. Ano, krásný krystal. Dobře, tak kde se používá znova sůl?
domácnosti jako pochutina. Můžeme. A jinak, kde by se ještě používala? K čemu? Čištění povrchu kovů. To snad ani ne. Já bych řekl, že spíš známe někde... Tak třeba pochutina pro zvířata, ale co by se z něho nechalo vyrobit? Podívejte se. Hydroxid nějaký, jaký? Sodný, ano, tak si můžeme napsat výroba NaOH, dobře. Další sůl máme zde, podíváme se na ní. Chlorid amoní, dobře si zapisujeme, protože tato tabulka bude sloužit k opakování a musíme tam to, co si tam napíšeme, tak musíme znát. Tak, chlorid amoní, jaký pak bude mít vzorec? Prosím. NH4Cl, ano, NH4Cl. Jestli pak víme, jak se jmenuje technicky? Salmiak, výborně, salmiak. Měl by někdo, viděl už někdy někdo salmiak? Jak vypadá? Neviděl. Já jsem si zase připravil tady na závěr, abyste viděli, jak takový salmiak lehce vznikne. Z čeho asi bude vznikat ten salmiak? Podívejme se tam. Ano, čili budeme používat kyselinu chlorovodíkovou, podíváme se, kyselinu chlorovodíkovou, vlijuje nepatrné množství do válce, čili skutečně stačí malé množství. A jakou druhou látku budeme používat ještě? Špavek, výborně, neboli hydroxid amonin tady, ano, hydroxid amonin. A podívejte se, to, co nám vznikne, bude tedy salmiak. No, podíváme se, už vidíme. Tak. Je to krásný, čili ty bílé páry je vlastně salmiak, ano. No, salmiak jedovatý není, ale setkal se někdo už s pojmem salmiak, kde se používá třeba k něčemu? Tady už jsem slyšel, no vidíš, tak čištění, aby nám to tu nezapáchalo, musíme přikrýt, ano. Tak, salmiak. Dobře, jaká pak je další sůl v tom přehledu? Dusičnan sodný. Dusičnan sodný je jed, ale jaký má vzoreček? Napíšeme si všichni. Ty už jsi napsala jaký? NaNO3 je dusičnan sodný. Dobře. Je to jed, já jsem si spletl dusičnan stříbrný, já už myslel, že jsme dál. Tak dusičnan sodný jedovatá látka není, ale je to, jaký je technický název? Je to ledek. Výborně, je to ledek, tak si napíšeme ledek sodný. Tak, dusičnan, kde se používá ledek? Dusíkaté hnojivo, výborně, takže si napíšeme ledek jako dusíkaté hnojivo, ano. Tak, v tabulce přeskočíme dusičnan draselný, protože je podobný. Ano, jenom mi řekněte, jaký bude mít vzoreček. KNO3. Doplníme si všichni teda vzoreček dusičnanu draselného. Tak, dusičnan stříbrný. Tak, vzorec bude jaký? Hlásíme se. AgNO3. Stačíme všichni psát? Ano. Tak, dusičnan stříbrný. Setkal se někdy někdo s ním? Lápis. Co to je lápis? Na bradavice, výborně. Takže se používá kde? V lékařství třeba, v kožním lékařství. Ano. Jonáši, přečti nám další vzoreček v té tabulce. To je tento. To je tento vzoreček. No. Umíme ho přečíst?
Pentahydrát síranu měňnatého. Ano. Tak, napíšeme si všichni pentahydrát síranu měňnatého. A jak pak se asi jmenuje? Modrá skalice. Viděli jsme modrou skalici? Všichni. Já jsem ještě pro tu příležitost vám přinesl zase ukázat, tam dělali v laboratoři krystalky modré skalice, tak se podívejte, jaké krásné. Taky jste dělali při chemických praktikách loni. Dobře. Takže takhle vypadá modrá skalice, jak jste vypěstovali letos, ji dělali. Kde se používá modrá skalice? Prosím? Výborně, tak si napíšeme, můžeme si napsat jako dezinfekční prostředek proti plísním nebo impregnační prostředek proti plísním a pokovování třeba. Ano? Tak. Máme tam zelená pod tím, že jo? Další. Co to bude asi? Tam chybí jedno. Zelená skalice. Co to bude ta zelená skalice? Je tam vzoreček FeSO4 x 7H2O. Jak bychom to přečetli, ten vzoreček? Heptahydrát síranu železnatého. Výborně. Kdo viděl zelenou skalici? Ještě nikdo. Tak ještě, že jsem ji přinesl a nechal jsem ji nahoře, takže ji tu skutečně nemám. Je zelená a podobná teda krystalická látka. Používá se proti mechům. Proti mechům, ano, tak si tam napíšeme mechy. Tak. CaSO4, další. CaSO4 x 2H2O. Jak přečteme ten vzoreček? Ještě se tady všichni nehlásili. Tam vzadu. Šírek. Prosím. Ale to 2H2O. Dihydrát síranu vápenatého. Ano. Jak pak se technicky jmenuje asi? Dihydrát. Je to sádrovec. Ano. Je to sádrovec. K čemu se používá sádrovec? Výroby sádry. Tak si napíšeme výroba sádry. Výroba sádry. Dobře, další. Spějeme k dalšímu a to je uhličitan sodný. Jaký pak je uhličitan? Na2CO3. Na2CO3. Kdo jste viděl sodu? Sodu. Tak se totiž technicky jmenuje. Takže technický název je soda. Ano, soda. Ale pozor, co musí mít ta soda? Prosím, musí mít vázánou vodu. Tak, a já bych vám takovou sodu, tu bych vám také ukázal, tu jsem přinesl. Takže soda je krystalická látka. Tak se podíváme na sodu. Podíváme se všichni na sodu. Je to, jak bychom ji charakterizovali? No, bílá, bezbarvá, bílá, krystalická látka. Ano? Tak. Všichni vidíme tedy sodu. K čemu se používá soda? Výrobě mýdla. Dobře, tak si napíšeme výroba mýdla. A kde ještě? Skla, výborně. Ještě se někde používá třeba v domácnosti? Změkčování vody. Dobře, takže změkčování vody. Ano? Tak. Další látku máme NaHCO3. Co to je? Hydrogen uhličitan sodný. Hydrogen uhličitan sodný. Ví někdo z vás, setkal se s tím někdy? Užívací soda. Užívací soda, dobře, užívací soda. Tak vidíme, máme přehled. Prosím. No tak můžeme to dát jako technický název.
Užívací soda. Kdo jste pak už někdy užíval tu sodu? Proti čemu je? Překyselení žaludku, dobře, překyselení žaludku, ano. Tak. Uhličitan draselný vynecháváme, protože ten se používá. Máme. Uhličitan vápenatý. Uhličitan vápenatý. CaCO3. Napíšeme si všichni CaCO3. Jak pak se nazývá ten uhličitan jako nerost? Tady. No. A nebo obecně? To je ale nerost, ale horninový vápenec. Ano, čili vápenec. Uměl by mi někdo z vás říct, my už jsme měli různé takové tuhnutí malty, hašení vápna, že? Čili kde se používá? K čemu se používá ten vápenec? Pálení vápna. Takže si napíšeme pálení vápna. Kdo pak ví, co to je pálené vápno? Co to je pálené vápno? CaO. Vy jste měli teďko zeměpis určitě také, že jo? Minulou hodinu. A chtěl jsem se zeptat, v zeměpise neměli jste taky vápence. A co ve vápencích z nich vzniká? Vápencové, neboli krasové jevy, že jo? Tak, víte, co je podstatou chemickou těch krasových jevů? No ten vápenec se rozpouští, vzniká hydrogen uhličitan vápenatý a z něho rostou krápníky. Ano, z něho rostou krápníky. Tak a máme tam, jo, já jsem si vám přinesl, protože věřím, že jste teda vápenec viděli, ale přesto jsem vám přinesl ukázat vápenec. Není to křída, je to vápenec. Je teda bílý, je to horninový vápenec. Ano? Tak. Další, máme už předposlední a pro mě už poslední skoro, je KMNO4. Co pak to je? Manganistan draselný. Manganistan draselný. A co pak je to manganistan draselný? Z té tabulky, no už víme. Hypermangan. V té tabulce to bylo uvedeno. Hypermangan. Jestli pak víme, k čemu se hypermangan, někde jste to možná slyšeli, k čemu se používá? Jako oxidační a desinfekční činidlo. Napíšeme si desinfekční a oxidační činidlo. Tak. Další a poslední je, přečteme vzoreček, fosforečnan vápenatý. Fosforečnan vápenatý, jaký pak bude mít asi technický název, známe nějaký? No tak superfosfát k tomu se používá, ale je to nerost, který v přírodě se jmenuje apatit, třeba fosforit, apatit. Ano, fosfory a apatit. Tak. Já bych se ještě vrátil k tomu hypermanganu. Podívejte se, já se vám ho přinesl také ukázat. Asi moc nevidíte. Já jsem si řekl, že vám ho předvedu. Ano, on se rozpouští na takový fialový roztok. Podíváme se na ten kruh, což je mistička Petriho, a já tam umístím několik krystalků a naleju vodu. Stříkneme trochu vody a uvidíme, tak. Jaký pak je to roztok? Vidíme sami, že je to růžový roztok slavě a ten má právě ty desinfekční účinky. Až budete jednou, třeba nechtěl bych, abyste to používat třeba masky proti civilní obraně, tak vždycky se děti učili je desinfikovat právě tímhletím manganistanem draselnými vytírali. Vidíme?
Tak, no víc jich tam dávat nebudeme, stačí. Vidíte, že teda je to takový růžový rostlin. Ano? Dobře. Tak, já si myslím, že jsme skončili tu tabulku. Vy se tu tabulku naučíte, ale měl bych vám, protože další část je ještě reakce. Já jsem si pro vás připravil takovou zase tabulku a byl bych rád, kdybyste se na ní podívali. Tak, je to takové ohromně těžké schéma. Vidíme? Tak, my tam ty látky určitě poznáme. Budeme si je přečítat. Tak, toto je, kdo pak mi řekne? No tak, chemický vzorec. Uhličitan vápenatý. A toto je oxid vápenatý. Jestli bychom uměli napsat rovnici, jak vznikne z uhličitanu vápenatého oxid vápenatý. Každý tabuli a napiš tu rovnici. A než si ji napíše, tak my si ji sami píšeme také do sešitu. Píšeme si do sešitu CaCO3. No vzniká, čili šipka bude kam? No to vzniká vápenec? Nebo co z něho vzniká? Obráceně, ano. Tak. Já už rozsvítím, aby jsme měli větší světlo. Tak, vznikne CO2 a co to je pak CaO? Oxid vápenatý a uhličitý, dobře. Děti, já bych se chtěl zeptat, jak se jmenuje technicky CaO? Jak se jmenuje technicky CaO? Ale víc rukou musí jít nahoru. To ještě už jsme měli. Tak, Andervíková, je to pálené vápno. Výborně. Takže, další rovnici druhou. Kdo pak by mi uměl druhou rovnici napsat? Zkusíme všichni napsat druhou rovnici. Tak to je rovnice Ca a chceme z něj vyrobit CaOH dvakrát. Jak to uděláme? Jak to uděláme, tu druhou rovnici? Tak, výborně, plus H2O už nám Jonáš řekl. Takže plus H2O a co pak vznikne? Co pak vznikne? CaOH dvakrát, ale ještě nám něco vznikne. Ne? CaOH dvakrát, Ca plus CaOH dvakrát, pojď ji napsat Dražanová na tabuli. Rychle. Ano. No ne, ty máš psát druhou. Ca, to je vápník. Ca plus H2O jsme si řekli. A vznikne CaOH dvakrát, ale ještě nám tam něco chybí. Ještě nám chybí. Tak, ještě nám je plus H2, čili co to je H2? Je vodík. A musíme ještě doplnit tu rovnici jak? 2H2O. Ano, 2H2O. Dobře. Tak, zaměříme se nyní na rovnici 7. Rovnici 7. Tak, podíváme se. Rovnice 7 je CaOH dvakrát a vznikne CaCl2. Tak si napíšeme tu rovnici. K tabuli půjde, kdo pak půjde k tabuli ji napsat? Jirko, pojď k tabuli, tak ty ano. Jirko.
Napiš tu rovnici, kterou máme na tom schématu. CACF je šipku, něco tam ještě asi možná. Počkej, ale to vzniká, čili šipku, ano, tak, je to CAOH. dvakrát. Tak, Jirko, já se tě teď zeptám a celé třídy, co to je CaOH dvakrát? Je to hydroxid a vpravo je To je chlorid. jaký? Vápenatý. Dobře, a teď mi řekněte, co to je obecně ten chlorid vápenatý? Co to je obecně? Sůl, dobře, a jak vznikají soli? Jak? Výborně, neutralizací hydroxidu a kyselin, čili dopíšeme jakou kyselinu? HCl. Dobře, HCl. A vznikne, ještě něco vznikne. Co pak vznikne? H2O, ano, H2O. A doplníme tu reakci jak? Dvě H2O, ano. Jo, 2H2O. Tak. Podívejte se. Já zase jsem vám chtěl udělat tu reakci. Tak to je oxid vápenatý, neboli pálené vápno. To vápno vyhasíme. Čím hasíme? Vodou. Co tam vznikne? Hašené vápno, neboli chemicky hydroxid vápenatý. Jak dokážeme, že tam je hydroxid vápenatý? Čím? Kdo pak ví? Indikátorem. Známe nějaký indikátor? A ten, co držím. A jak pak se asi jmenuje? Není. Znáte nějaký indikátory? Tak. Lakmus. Dobře. Jiný indikátor znáte? Měli jste možná loni. Fenolftalen. A já mám právě fenolftalen. Čili já ho tam přikápnu k tomu roztoku a podívali jsme se, všechno je fialové. Já vám musím udělat takto. Vidíme všichni fialově? Ano? Tak. A teď prosím pěkně, aby tam vznikla ta sůl, co musíme udělat? Přidat kyselinu. Dobře. A já přidám kyselinu, jakou asi? HCl. Ano, podíváme se. A podíváme se, když vznikne sůl, tak zneutralizujeme. A bude to jaké? Bezbarvé. Podíváme se ještě na to, že zase jsme se dostali do toho průhledného. Ano, čili bezbarvé. Tak, to je všechno. A za domácí úkol, prosím pěkně, si uděláte rovnici z toho schématu, kterou máte i v učebnici, najdete si v učebnici schéma, které jsme tady měli zvětšněné, na straně 118, všichni se podíváme na stranu 118 a doděláte si reakci. Píšeme si do sešitu dozadu reakci 5, jsme dělali, čili 1, prosím pěkně, 3 a 4. Stačí tyto 3.